Dneska vám ukážu, jak na tyhle skvělý pražský koláče. Nejprve si uděláme krém, takže půl litru mlíka se zahříváme s trošku vanilky. Mezitím si připravíme pět žloutků, k tomu 130 g kropicového cukru, 65 g hladké mouky a 10 g kukuřičního škrobu. Všechno to hezky promícháme, aby to šlo líp a nebylo to tak hutné. přidáme k tomu trošku toho teplého mlíka. Když je mlíko pod bodem varu, tak to nalijeme mimo plotinku na ty žloutky. Potom to nalijeme zpátky do hrnce a svoříme to na takovou hustší kaši jako puding třeba. Dáme na to potravinovou folii a až to vychladne, tak tam zašláháme 200 g másla, aby z toho byl takovýhle hezký našláhaný krém. No a teď už ty koláče. 120 ml mléka smícháme s 30 g droždí, přidáme trošku cukru a mouky, zamícháme na kašičku a necháme vzejít kvásek. Do mísy si prosejeme půl kila hladký mouky, přidáme 90 gramů cukru krupice, špetku soli, dvě vajíčka, 200 g majonézy a ten zešlej kvásek. Vypracujeme hladký těsto a necháme ho hodinku vykinout. Mezitím uděláme drobenku, takže 80 g hrubý mouky, 80 g cukru krupice, 55 g másla a vanilka. Spracujeme do drobenky. Z těsta uděláme 12 kuliček, necháme ještě půl hodky nakinout a potom pomažeme vajíčkem a posypeme drobenkou a na 180 stupňů a asi 25 minut upečeme. Po vychladnutí naplníme krémem a povidlama.